Dobrý den, dámy a pánové. Je mi velkou ctí tady dnes být s vámi a podělit se s vámi o zkušenosti, které jsem nabyl v tomto mimořádně náročném období. Musím říct, mnohem náročnějším, a pokud bych si to měl znovu rozmyslet, tak bych hodně rozmýšlel, jestli bych do této řeky ještě vstupoval, či nikoliv. Nicméně, jak říkal Honza Konvalinka, je to zkušenost celoživotní a věřím, že bude příznivá pro nás, pro všechny, protože krize není jenom krize, je to i velká příležitost. O čem bych vám dneska rád říkal, v podstatě bych se rád zmínil o infrastruktuře, kterou vedu, o infrastruktuře pro translační medicínu EATRIS.cz, která je součástí evropské infrastruktury EATRIS ERIC. Jak jsme se zapojili do testování, co jsme v podstatě prováděli, jaké ty typy testů, ale po dohodě s kolegy z dalších velkých výzkumných infrastruktur a s vědomím, že celá řada vlastně politické reprezentace tady bude přítomná v té dopolední části, bych rád představil na konci trochu komplexněji i další výzkumné infrastruktury, které budou mít třeba delší prezentace odpoledne, ale chtěl jsem dát skutečně férovou příležitost všem, abychom prostě byli schopni ukázat, že fungujeme a že jsme důležití jako komplex, nikoliv jako jednotlivá řešení. Co taková výzkumná infrastruktura je? Já to říkám, je to v podstatě takový vláček, který je složený samozřejmě z jednotlivých výzkumných infrastruktur, z jednotlivých výzkumných ústavů, z jednotlivých vědců, které vytváří vlastně její reálný obsah. Ta infrastruktura jede na nějakých budovách nebo přístrojích, v tomto případě třeba na úrovni toho vlaku. Obvykle je organizovaná do nějakých skupin nebo work packageů, případně platform. V rámci EATRISu jsou to platformy pro malé molekuly, pro ATMPs, pro zobrazování, pro biomarkery a pro vakcíny. A všech těchto pět platform se v podstatě různým způsobem zapojuje do řešení krize kolem COVID-19. Celá instituce je vlastně řízená Radou národních ředitelů, kterou jsem měl možnost 8 let předsedat. Samozřejmě financovaná jednotlivými členskými zeměmi, včetně České republiky, a řídí vlastně tento vlak, řídí v podstatě jak ten Board of National Directors v oblasti těch výzkumných záležitostí a v podstatě koordinační kancelář, která je lokalizovaná v Amsterdamu. Cílem EATRISu je v podstatě překládat poznatky základního výzkumu do běžné praxe. To znamená, jsme v podstatě výzkumnou infrastrukturou, která nejblíže spolupracuje s průmyslem a s aplikační sférou. To znamená, teda minimálně v oblasti biomedicíny. Já nepůjdu do detailu, nemám moc času. Ty jednotlivé produkty, které medicína používá, ať už jsou to léčiva, biomarkery, vakcíny a podobně, mají celou, protože je to vysoce regulovaný proces, mají celou řadu jako kdyby předpokladů, které musí naplnit. Například v případě léčiv je to testování jako třeba v klinických hodnoceních fázi 1, 2, 3 a tak dále. A tady se koncentruje vlastně na tu část toho preklinického vývoje a časné fáze klinického vývoje do fáze proof of concept. Znamená ve chvíli, když na úrovni člověka jsme schopni říct ano, funguje to. Jo? A pak pokračují vyšší fáze toho klinického hodnocení, které vlastně primárně zaštiťuje na úrovni akademické KRIN, na úrovni komerční samozřejmě farmaceutické firmy. V České republice EATRIS tvoří 10 institucí. Ústav molekulární a translační medicíny je vlastně národním uzlem a podílíme se vlastně na koordinaci těchto aktivit a ve své podstatě jsme národním uzlem vybudovaným z infrastruktury OPVAVPI, z programu OPVAVPI a z chodou okolností jsem rád, že tady dnes sedí paní bývalá ministrině Kopicová, která podepisovala vlastně smlouvu na tento projekt a bylo to na apríla, 1. dubna 2010 a nebyl to apríl jako z jejich strany, takže skutečně projekt jsme vlastně v tuto chvíli dostali. A je vidět, že ta vlastně investice jak Evropské unie, tak národních zdrojů, protože ty programy byly kofinancovány z národních zdrojů, byla velmi užitečná a v řadě případů se nám vlastně tyto investice vrací a ten koronavirus je velmi dobrým příkladem toho, jak vlastně k tomu návratu těch prostředků dochází.
Honza Kovalinka zmínil, jak jsme se zapojovali do té části. Byl vlastně první laboratoř, která dostala povolení Státního zdravotního ústavu pro to testování, protože jsme měli vlastně už v té době všechny certifikáty. My jsme certifikované zdravotnické pracoviště ve spolupráci s Fakultní nemocnicí Olomouc. Současně jsme vysokokapacitní laboratoř, protože jsme jeden z největších uzlů vlastně infrastruktury Open Screen, která je řízená vlastně Petrem Bartuňkem na úrovni České republiky. A všechny ty vysokokapacitní metody jsme vlastně zvládali pro testování malých molekul. Měli jsme celou genetickou část, diagnostiku, protože jsme to spojili a začali jsme testovat ve velmi krátké době a testujeme vlastně doposud a vypadá to, že ještě asi ani nepřestaneme. Takže kolegům z BioCeu celkem závidím tu rozlučkovou party. A musím říct, že občas by se do té hibernace také rád uložil. Tak co jsme teda řešili a co byly klíčové výzvy? Klíčovou výzvou bylo vyřešení v té době informatického nástroje, zejména pro ty akademické pracoviště, protože my jsme neměli nic, nebo my jsme měli, ale oni neměli nic a nic, co by bylo použitelné pro zvládání té epidemie. V rámci EATRISu my jsme dlouhodobě a zabýváme se otázkou takzvaného data stewardship v medicíně, to znamená správy dat, a nakládání, sbírání, data miningu a tak dále. A vlastně proto, abychom byli schopni analyzovat data, abychom měli k ním kontinuální přístupy v rámci uchování hrubých dat a všech vlastně informací o procesu, který děláme, jsme vlastně připravili celou řadu platform pro sběr klinických dat, ta se jmenuje takzvané clean data, preklinických dat ze zvířecích modelů a z in vitro testování. To znamená, my vlastně všechny tyto věci máme plně elektronizované, naši uživatelé do toho mají vlastně otevřené přístupy a můžou je vlastně běžně používat. Takže motivace ve chvíli, když toto jsme měli vlastně připravené, měli jsme existující systém pro sběr klinických dat a věděli jsme, že prostě stávající i laboratorní informační systémy neřeší možnost jako kdyby nakládání s těmi daty toho covidu, tak jsme se rozhodli vlastně ten systém těch klinických dat, Clean Data portál vlastně ohnout a vytvořili jsme řešení, kterému se říká COVID-IT. A proč jsme to udělali? Bylo to proto, že na začátku jsme valnou většinu žádanek prakticky všechny dostávali v papírové podobě. To si neumíte představit, když vám přijde zkumavka s infekčním materiálem v BSL-3, zabalená v kuse papíru, kterému se říká žádanka. Někdy tam bylo skutečně jenom napsané jméno a rodné číslo, v lepším případě rodné číslo, jo, toho pacienta a občas tam byl telefon. A na otázky jako trojobalu, na to jsme mohli úplně zapomenout, to znamená, to chodilo jako opravdu jako v kyblících, doslova do písmene. A to samozřejmě nebylo možné takto infekční materiál zpracovávat standardním způsobem. Takže my jsme v BSL-3 laboratoři museli udělat infekční skenery, ty papíry se skenovaly, paralelně se to vlastně všechno muselo parametrizovat do nemocničního informačního systému nebo do laboratorního informačního systému. A uvědomte si, že přepis jedné takové žádanky, kdyby trval jako třeba 10 minut do elektronické podoby i s tím skenováním a ze vším, tak je to 83 hodin digitalizace denně. To znamená, pokud byste měli zpracovávat 500 vzorků denně, tak je to 83 hodin. Bylo jasné, že toto není cesta. Toto prostě nebyla cesta, ukázalo se to rychle. Současně stát a ministerstvo zdravotnictví vytvořili centrální systém provozovaný Ústavem zdravotnických informací a statistiky. ISIN vytvořilo si další informační systémy krajských hygienických stanic. Armáda vytvořila systém COVID Application Forms, která dělá jako i management, jako těch laboratoří a odběrných míst. A v podstatě byla potřeba, aby testovaní lidé dostávali ty výsledky formou SMS, protože ve chvíli, když otestujete 10 000 lidí denně a ta kapacita se tomu blížila v tom vrcholní části jako té epidemie, tak není možné volat 10 000 lidem denně. Jako prostě ty hygieny a to nemají kapacitu. A zvlášť, když si uvědomíte, že 95% výsledků bylo negativních, to znamená zavolat, že to je negativní výsledek, je to v podstatě ztráta času těch kvalifikovaných lidí. Proto jsme vytvořili vlastně systém a byli jsme opět první, kdo udělal systém vlastně pro zasílání těch výsledků formou SMS, těch negativních. A samozřejmě ty pozitivní, ty jednotky procent těch pozitivních případů už ta hygiena bez problému zvládla sdělovat těm lidem, informovat je o všech rizicích a tak dále. To znamená, to byla velmi důležitá věc. A teď nově jsme do systému přidali vlastně ještě vydávání certifikátu o bezinfekčnosti, které se vlastně vydávají formou elektronicky podepsaných dokumentů.
systém asi nemá smysl procházet jednotlivé technické detaily. Prakticky v tom systému v tuto chvíli je možné, kromě toho, co už jsem zmiňoval, provádět vydávání výsledku, zasílání výsledku automaticky ve formátu DASTA do databáze ISIN přes UZIS, exporty krajským hygienickým stanicím, posílání SMS, posílání každou hodinu v podstatě se posílají informace o kapacitě laboratoře, vyčerpání kapacity té laboratoře do toho centrálního managementového systému té chytré karantény. A základní časové statistiky se zpracovávají za každou laboratoř a je tam možné registrovat i odběrná místa a vystavovat si v tom e-žádanky. To je nesmírně funkční systém, který funguje v tuto chvíli jak jako samostatný laboratorní informační systém plnohodnotný, stejně tak jako nadstavba na existující laboratorní informační systémy. Pokud některou z těchto funkcionalit nemá, tak ta laboratoř se ho v podstatě může pro tento účel použít. To softwarové řešení vychází, jak jsem říkal, z té architektury toho portálu Clean Data, který používáme pro sběr klinických dat. Tam máme v klinických datech téměř 25 tisíc jedinců už v tuto chvíli, to znamená, jedná se o obrovské množství informací. A tento systém jsme také použili v dalších studiích, které jsme prováděli v rámci této epidemie. V tuto chvíli v tom systému COF-IT bylo zpracováno přes 22 000 vyšetření a bude dál vyvíjen jako laboratorní informační systém i pro další vyšetření při nejmenším u nás v nemocnici. My nabízíme zdarma pro všechny v podstatě pracoviště, které mají zájem v rámci otevřeného přístupu k infrastruktuře EATRIS.cz. Tak. Mnoho jste slyšeli, další část, na které jsme se podíleli i v té výzkumné části, byla teda studie Preval o pilotní jaksi promořenosti té české populace, o stanovení seroprevalence. Ta studie, mnoho z vás o ní slyšelo, byla v podstatě epidemiologická, šla napříč několika kohortami. My v Olomouckém kraji jsme dělali i ty venozní odběry, které se teď zpracovávají, nebo budou se brzy zpracovávat, ale odebrali jsme venozním způsobem 9324 osob. To bez zapojení výzkumníků a všech, kteří jsme na ústavu byli, by prostě nebylo možné. Bez fakultní nemocnice by toto prostě nebylo možné. My jsme během jednoho týdne v podstatě v České republice udělali testy u 26 211 osob. Z toho v Olomouckém kraji u 9324. To je prostě pro mě a pravděpodobně vrchol, jako větší klinickou studii už nikdy organizovat nebudu, doufám. A nebudu mít na starost a patří opravdu těm lidem obrovské poděkování. Já nebudu říkat, samozřejmě zjistili jsme, že promořenost není velká, nebudu se pouštět do dalších diskuzí k tomu, můžeme případně posléze, ale proč vám to ukazuji? My jsme v té studii sledovali i důvody, proč se vlastně lidé do této studie zapojili. Vy jste v médiích sledovali určitě obrovský mediální zájem, který tam byl, zvlášť tady v Praze, ale ne, on byl napříč všemi regiony, on nebyl jenom v Praze, on byl všude, zájem byl obrovský. My jsme vlastně těch 10 000 míst volných v úvozovkách vyprodali v rezervačním systému během 6 hodin, tam nebylo jediné místo. Takže to bylo neuvěřitelné, my jsme toto absolutně nečekali. Jo? A proč ty lidi do té studie vůbec šli? A to je důležité pro českou vědu, protože je vidět, že má podporu veřejnosti. Nejvíc lidí udávalo, nejčastější důvod, proč do studie vstoupili, bylo, že chtějí přispět k poznání o nemoci COVID-19. Já si myslím, že to je hrozně dobrá zpráva, že veřejnost důvěřuje té vědecké obci, je ochotna se účastnit dobře designovaných experimentů, které v podstatě provádíme, je svolná k těmto věcem. A my to nevidíme jenom tady, my to vidíme i v projektech třeba mapování českého genomu, který děláme třeba se Šárkou Pospíšilovou a v mnoha dalších projektech, kde ti lidé mají skutečně zájem se zapojit a je vidět, že ta veřejná podpora teď těchto činností jednoznačně existuje. Závěry z té studie, z mého pohledu jsem se poučil, že teda něco takového je reálně proveditelné v rámci České republiky a myslím si, že můžeme mít mnohem větší ambice v rámci kooperativních skupin a kooperativních klinických skupin, abychom vlastně na takto velké studie se byli schopni dostat. Jak Honza Konvalinka zmiňoval, také jsme se pustili do vývoje vlastně toho izolačního systému. V tuto chvíli jsme ji
vyvinuli, nepůjdu do detailu, izolační systém pro RNA, plně automatizovatelný, validovaný prakticky na 5000 pacientských vzorků, které jsme vlastně v krátké době provedli. Hodnocení té připravované té metody, která vlastně už je hotová, dopadli jsme prakticky o chlup lépe než zlatý standard, který se v té diagnostice používá. A nejenom to, my jsme celý tento systém, prošli jsme externí kontrolou kvality, jak jako laboratoř, tak jako ten diagnostický kit ze 100% úspěšností, to znamená, dopadli jsme stejně dobře jako jakékoliv jiné laboratoře jako ve světě. To je ten robotizovaný systém, který to používá. Ta izolace je v otevřeném systému, protože my jsme měli a máme v České republice fantastické stroje, které umí dělat jako diagnostiku, tak jak Honza zmiňoval, ale prostě problém je v tom, že když vám firma XY řekne, ne, my tu chemii potřebujeme pro naše obyvatele, třeba v Německu, jo, a nebudeme vyvážet nikam ven, tak vy se v těch uzavřených systémech, jako můžete na nich jenom utírat prach. Jo. Nemůžete je vůbec použít. To znamená, tady se ukázala síla těch akademických laboratoří, že mají otevřené systémy, které jsou náročnější z hlediska obsluhy, proto na nich děláme taky vědu, ale jsou absolutně nezastupitelné v těch krizových situacích, ke kterým jsme se dostali, protože v tu chvíli ty uzavřené automatické systémy, kde na jedné straně hodíte do stroje zkumavku a na druhém vám vypadne výsledek, vám k ničemu nejsou. Prostě všechny ty stroje stály. Všechny. A ten, celý ten proces běžel asi 2 měsíce a během těch 2 měsíců se nám podařilo metodu vyvinout, metodu zvalidovat, licencovat ji do našeho spin-offu z Univerzity Palackého a získali jsme na ní CIVD certifikaci. To znamená, ten produkt je v tuto chvíli certifikovaný diagnostický prostředek, který je běžně na trhu. Vyrábí se vlastně ve formě 96, 480 a 960 jamkového jako kdyby izolačního balení. To znamená, najednou tyto kity se dají vlastně rutinně používat a můžou se rutinně používat. Jsou už otestované v několika laboratořích, v několika otevřených automatizovaných systémech. Takže to je super, když si uvědomíme, že během 2 až 3 měsíců jsme schopni udělat tohle, kdy obvykle licenční smlouva nám trvá běžně 5 roku, někdy i déle, jako, a kdy v podstatě ty certifikační autority fungují běžně mnoho měsíců, než vám vůbec odpoví, tak toto si myslím, že je teda pro mě jako velké poučení a je vidět, že když se chce, tak věci jdou. Rád bych se teda představil zapojení dalších velkých infrastruktur. Mám 3 minuty, ale já zkusím být rychlý, ale asi 3 minuty to nebudou. BBMRI, infrastruktura pro biobankování, velmi důležité, všechny ty biologické materiály, těch 27, těch 2600 lidí, jsou v tuto chvíli v biobance. Ty séra jsou použitelná, budou se používat do budoucna, jsou velmi cenná i pro mezinárodní studie. Navíc BBMRI, vedená docentem profesorem Valíkem, vlastně se podílala intenzivním způsobem na validaci třeba rychlotestu v té studii Preval, na kontrole kvality, studuje vlastně dynamiku tvorby protilátek. Podívejte se, máme jednotky procent promořenosti, protilátky nám velmi rychle klesají u těch lidí. To nejsou jenom data od profesora Valíka, to jsou celosvětová data. To znamená, koncept promořování je prakticky mrtvý. Jako nemá smysl o těm vůbec mluvit, toto není cesta. V dnešní době už to víme a víme to i díky našim studiím. A kontrola kvality ve studii Preval. Klinická infrastruktura pro klinické testování, CheCRIN, vedená paní profesorkou Demlovou. Typicky infrastruktura pro hodnocení klinické hodnocení provedla několik klinických studií, které běží v České republice v tuto chvíli. Naši pacienti díky nim jsou zařazováni do inovativní léčby a nebo do léčby, která je srovnávaná a dostali příležitost. Dostali příležitost se léčit remdesivirem, lopinavirem, ritonavirem, interferonem, hydroxychinoinem a tak dále. To znamená, toto je nesmírně důležité. Díky těmto infrastrukturám naši lidé mají příležitost a dostali svoji šanci. Infrastruktura OpenScreen byla velmi dobře představena panem ředitelem, dalšími vedená Petrem Bartuňkem. Opět podílala se na vysokokapacitním testování. Z začátku používala náš informační systém, později vyvinula vlastní informační systém CoronaBase, který je rovněž k dispozici.
provedla asi 7000 testů, 7600 testů, tady vidíte všechny laboratoře akademické, jaké počty testů vlastně provedly v těch jednotlivých částech té epidemie. Asi jsme pořád a zatím největší pracoviště, ale pracoviště Ústavu molekulární genetiky je hned na druhém místě. Česká infrastruktura pro integrativní strukturální biologii, Instruct ERIC, je součástí té evropské infrastruktury, zabývá se analýzou struktur bílkovin. Proč je to důležité? No, když znám strukturu molekulárního cíle, je vedená profesorem Sklenářem, zapomněl jsem se zmínit, je, když máme strukturu toho cíle, můžeme racionálně designovat léčiva. To znamená, na to, abychom věděli, že u té RNA polymerázy toho viru je tam takováto kapsa, do které ten remdesivir zapadne. Pokud nevíme, jak ta kapsa vypadá, nemůžeme nadizajnovat. Pokud nevíte, jak vypadá zámek, nemůžete nadizajnovat klíč. Takže toto je prostě nesmírně důležitá součást. A skutečně kolegové se zabývají vlastně strukturální biologií celé řady virových cílů a ta první práce, jak Honza Konvalinka zmiňoval, vlastně už vyšla v super prestižní publikaci Nature Communications. To znamená, a to je otázka, prosím, 3 měsíců. Jo, to znamená, to je neuvěřitelně rychle. Infrastruktura Czech Bioimaging, Ústavu molekulární genetiky jako z národního uzlu s napojením celé řady dalších institucí, studie lokalizaci viru v jádrech a v případně ve zvířecích modelech. Typicky toto je třeba věc, která se používá i klinicky. My třeba vyšetřujeme na státním zdravotním ústavu, se vyšetřuje přítomnost koronaviru v těch sekretech pacientů, kteří chronicky vylučují tento virus a studujeme, zda je infekční nebo už není infekční. To jsou studie na zvířatech. Zvířecí modely, také infrastruktura vedená docentem Sedláčkem. České centrum pro fenogenomiku, to znamená, to je ta myší klinika, tady na Biocevu a Ústavu molekulární genetiky. Víte, že nemáme dobré zvířecí modely pro studium této infekce, protože myší ACE, ten receptor pro ten virus, není dokonalý a v podstatě ten model nefunguje dobře. Takže připravují se transgenní modely zvířat, částečně existují, ale nejsou úplně dokonalé a dělají se lepší modely pro studium této infekce a s modifikací genovou těch zvířat, ať už teda genovou modifikaci na úrovni zárodečných mutací, anebo inhalaci viru, které v podstatě transdukují ty epiteliální buňky v plicích a v podstatě overexprimují lidský ACE receptor a ta myš se stane najednou z rezistentního zvířete úplně vnímavá na ten virus a můžeme in vivo tuto infekci sledovat. Co je určitá potřeba do budoucna, aby vznikla třeba taková zvířecí facilita v BSL úrovni 2 až 3, možná i 4. Ona existuje v České republice, abyste věděli. Já jsem se taky poučil, protože se na nás obrací velké množství firem a institucí se zažádostí o spolupráci. Nejsme schopni všem vyhovět, bohužel, z kapacitních důvodů. A existuje firma Dintec v České republice, která dělá veterinární vakcíny, včetně koronavirových. Podali jsme projekt nedávno do aplikace Trend, nikoliv na koronavirovou lidskou vakcínu, to už asi nedoběhneme, ale existuje obrovské množství koronavirových nemocí u zvířat, které jsou nesmírně relevantní a řada těch zvířecích modelů, třeba bovinní koronavirová infekce, se chová stejně jako lidská. Telata mají trochu soplík, jo, ale stará kráva na to chcípne. Jo. Takže to je v podstatě situace, která naprosto napodobuje situaci jako svým způsobem, kterou vidíme jako i v lidské medicíně. Jo. Nebylo to myšleno pejorativně, omlouvám se. Velmi velkou pomoc jsme obdrželi ze strany e-infrastruktur a Elixiru, které nabízí své služby jak v oblasti výpočetní kapacity, využití superpočítačů, metacentra, úložných kapacit, ale také sítě jako takové. Navíc jsme byli významně posíleni vlastně v infrastrukturním způsobem, kde vlastně z těchto infrastruktur nám pomohli vybudovat vlastně infrastrukturu pro právě všechny ty servery a věci, které jsme v tu danou chvíli urgentně potřebovali pro navýšení kapacity a zvýšení vlastně konektivity těch klíčových institucí. Jinak samozřejmě kolegové jsou zapojeni do celé řady evropských iniciativ, které se právě zabývají využitím výpočetní kapacity pro modelování toho viru, pro modelování účinku léčiv a podobně.
Last but not least jsou společensko-vědní infrastruktury v čase korony reprezentované několika projekty, pravděpodobně tak jako pod hlavičkou infrastruktury SHARE, proměny české společnosti. To, že se infekce jinak šířila v Itálii a to, že se jinak šíří u nás, jsou mimo jiné i společenské jaksi konvence, které máme. Je tam obrovské množství věcí, které jsou skryté a kterým je potřeba věnovat velkou pozornost. Kolegové využívali vlastně mnohaletého panelového šetření domácností, kde se sledovali jako změny v chování těch domácností, které ale všechny mají obrovský dopad a na vlastně možnosti šíření toho viru, ale nejenom toho viru. My třeba díky společenské, a doufám, že v budoucnosti budeme spolupracovat víc, protože ukazuje se, že třeba i účast lidí ve screeningových programech preventivních je podmíněná především s konvencemi, společenským postavením a celou řadou faktorů, které my sice na úrovni technické můžeme postavit super projekty na časnou detekci rakoviny, ale když ti lidi nepřijdou, tak nám k ničemu nejsou. Tak a závěry. Výzkumné infrastruktury, ale i další výzkumné organizace v České republice, a to napříč obory, flexibilně reagovali na poptávku pro řešení pandemické krize. Prokázali jednoznačně připravenost a rychlou adaptovatelnost na nové výzvy ve velmi krátkém čase. Výstupy budou dlouhodobé, s velkými přesahy do komerčních aplikací. Ty komerční aplikace už teď se objevují a bude jich čím dál víc. Neměl jsem čas ukázat výsledky třeba z hackathonu, který zmiňoval pan ministr Havlíček, ale ty data a ty firmy s výstupy, které přišly velmi často ve spolupráci s akademickými pracovišti, jsou mimořádné. Rychlá reakce ze strany státních orgánů, grantových agentur a státu obecně. Stát je často kritizován za způsob, jakým tu epidemii zvládá, ale pro Boha, buďme rádi. Je těžké uspokojit jako českou populaci z definice, protože jsme pořád nespokojení a možná je to i důvod toho, proč jsme tak úspěšní, protože nespokojenost je součástí toho, že jsme hnaní jako kdyby k vyšším cílům, ale na druhou stranu epidemie se zvládla velmi dobře. Státní orgány fungovaly mimořádně rychle, grantové agentury se rychle adaptovaly, otevřely nové koly. To je situace, o které se může v řadě zemí pouze vzdát. A to prostě říkám s vědomím toho, že třeba včera jsme měli telekonferenci téměř s 80 institucemi napříč Evropou. Situace v Itálii, Španělsku, situace prostě ve Švédsku je úplně jiná. Jo, to prostě je situace, za kterou bychom skutečně měli být vděční, protože ta situace se v tuto chvíli zvládla. Otázkou, jak ji budeme zvládat do budoucna. Výzkumné infrastruktury si myslím, že se skutečně staly součástí kritické infrastruktury státu a je na politické reprezentaci, aby zvážili, zda by nestálo za to v tomto směru i modifikovat krizový zákon a v podstatě je do těchto jako kdyby struktur jmenovat, protože realisticky se ukázalo, že tak fungují. Připravuje se národní strategie testování nemoci COVID-19, v ní je popsaný význam akademických laboratoří a já osobně jsem si téměř jistý, že budeme mít možnost kolegy z akademických pracovišť spolupracovat v blízké nebo vzdálené budoucnosti, ať už to bude v rámci testování nebo v rámci řešení jiných hrozeb v rámci veřejného zdraví. Já vám všem moc děkuji. A zejména děkuji obrovskému týmu lidí, kteří se v podstatě na této práci podíleli. Děkuji všem výzkumným infrastrukturám, ministerstvům, agenturám, které nám skutečně byly mimořádně, mimořádně vstřícné. A moc bych si přál, aby tato vstřícnost a rychlost toho jednání zůstaly v budoucnosti. Děkuji vám.